Vítám vás u dalšího videa dneska, tady máme další video z Brawl Stars a dneska jsem si pro vás připravil challenge, jo? Challenge. Po dlouhý době, je to zhruba měsíc a půl, co naposledy vyšla challenge, byla to Mortis challenge, kterou máte tady nahoře na kartě. A ta challenge mě nejspíš odrovnala tak moc a na tak dlouho, že prostě už jsem nechtěl nic dělat, jo? Vy, co jste mi pak vymýšleli challenge, tak už to byly fakt docela extrémy, jak jsem si od nich dal pauzu. Každopádně jsem se po delší době podíval do komentářů pod to video a zalíbila se mi tam jedna challenge, která se mi zdá jako docela reálná na splnění a řekl jsem si, OK, tuhle challenge chci zkusit. Challenge se jmenuje Nonstop Challenge, jak jste si určitě přečetli z názvu, a ve zkratce jde o to, že se nesmím zastavit během hraní. Nevím, na jak dlouho si dám tuhle challenge, nevím, jestli bude běžet celý video, nebo si to dám jenom na 3-4 hry. Ale challenge mě zaujala, chci si ji zkusit a půjdu to s mýma nejoblíbenějšíma brawlerama, což jsou tady ty nahoře, že jo, podle pohárků. A vezmu si na to Rika, protože Riko je prostě skvělý v jakýkoliv challenge, v jakýkoliv hře, si myslím. Jsem moc vědavý, jak mi to půjde. Zapínám hru a ty mi mezi tím můžeš kopnout like dolů pod video a kdyby to sešlo třeba 5500 lajků, tak by to bylo úplně super. Můžeš mi samozřejmě přihlásit odběr, koupit si můj merch nebo navštívit můj Instagram a když hraju, tak nesmím říkat tyhle věci. Nesmím. Já nevím, já jsem prostě čuměl do kamery, že jo, gestikuloval, kecal a vůbec jsem se nevěnoval téhle hře. Dobře, dáme si hru novou. Tahle challenge je samozřejmě těžká, ale myslím si, že není úplně nějaká jako nemožná. Největší problém asi bude jako zastavovat se takhle u čestek, no, jakože to pochodování je dost otravný. Je, tak ten Leon mě ale zabije asi. Dobrý, nezabil mě. Furt se hejbu. Ono kolikrát si myslím, že ty hry, kdy se hejbete vlastně bez přestání, že jako se vám to snad i občas stane, že si takovouhle hru jako dáte, když je ta hra fakt akční. Proto jsem si tuhle challenge vybral a myslím si, že není nějaká úplně nemožná, ale pak tady budou momenty, kdy tohle rozhodnutí budu sakra litovat. Okej. Okay. Demajka jsem zabil, on málem zabil mě, ale jako žiju. Pořád se hejbu. A vím, že tuhle Shelly můžu zabít, pokud správně použiju superabilitku. No tak teď ti dodělám, ale... Použil jsem radši superabilitku a tahle chyba mi zajistila pátý místo, ale pořád jsem v plusu, takže jsem spokojený. Tak jsem jí sebral čestku, nemáš zač vybino, ty ve fakt, protože jako s Rickem úplně dobrovolně nepůjdu za vybinou, že jo? Jo, fakt jako jediný otravný je asi to sbírání čestek, no, za pohybu, jinak je to v pohodě. Tu jsem tam hezky nahitoval, tu taru. Půjde po mně Bibina? Nepůjde, okej. Okay. Shelly. Okej, okay, já bych je mohl nechat se poprat, že jo. Typečky, velice rád bych si nabil superabilitku, s ním by to bylo pak velice fajn. Jasně, že se tady schovává, to jsem čekal. Ale superabilitka je skoro nabitá. Primo tady dostává docela zabrat od našeho robota. Tak samozřejmě nenechám se distraknout. Robot se teďka přepnul. A nechali mi tady ty power cuby, tak já si pro ně dojdu. Samozřejmě pořád se hejbu. Dostanu ťavku dvoutisícovou, ale dobrý, stále žiju. Robot má půlku života, což znamená, že Bibi nemá problém s jeho zabitím. A mám pocit, že ten robot se retargetnul na mě, bože můj. Tak to je špatný, to je hodně špatný. To je hodně špatný, já z toho robota odvedu stranou. Zabil jsem ho. Ale teď mám v zádech Bula, který to otočil, protože 6 power cubů mě zachránilo. Měl jsem docela velkou damage a týpeček to teda vzdal. A možná, že to tady nějak přežiju ještě ten útok Shelline. Kdyby mi ta Shelline svojí superabilitkou nepřerušila můj superabilitku, tak bych cípla. A pro mě by to byl úplně skvělý výsledek. Bohužel nestalo se, jsem šestej. Nechal mi čestku, za což mu pěkně děkuju. A půjde zabít podle mě toho Prima. Chtěl se kamarádit, ale já kdybych se chtěl zatočit, tak se asi zastavím, takže to riskovat nebudu. Tu Shellinu jsem zabil, je tu Crow. Crow, kterýho jsem možná mohl jako taky zabít. Skoro mohl, ale jako radši se půjdu vyhýlovat. Radši zalezu, vyhýluju se. On mi teda sebral ten... Ale jako, on mi to sebral, ale já jsem ho tím odrazem zabil, takže to dobrý, mám 4. power cube, stále jsem se ještě ani nezastavil. A tahle ta hra je docela dost dobře načata. 5. power cube, to tady máme tak nějak všichni, jak tak koukám. Tady jsme se vystřídali se superabilitkama a bylo nám to oběma úplně k ničemu. Takže to bylo Riko versus Riko. A už teďka budu mít docela dobrý placement, jako.
Nevím, jestli mu chci úplně pomoct. Bovi jsem dal dobrou ťavku, to bylo fajn. Aha, okej, okej, jo, super abilitka. Fajn, fajn. Myslím si, že teď končíš, ne? Teď končí a máme 6. a 7. paruky, to už je docela velice v pohodě počet. Pak je tady ten Riko a je tady Primo, který jestli na mě skočí, tak mě samozřejmě zabije, ale jsme tu poslední tři. A bylo by fajn, kdyby neskočil na mě, ale na něj. Pak by to bylo všechno dost jednodušší. OK, je tady robot, což mění hodně situaci. Což hodně mění situaci. Já kvůli tomu zalezu takhle do rohu, protože toho robota nechám jít na toho Rika a následně na Prima. Rika nahituju docela jako dost, ale Riko mě zabil málem. OK, možná bych mohl dostat druhý místo za tenhle výsledek. Nevím, jestli jsem byl první, kdo ho zabil. A je to tak? Druhý místo. Tahle hra už je velice v pohodě. Dneska to nejsou teda žádný openingy, žádný nakupovačky, upgradeovačky, nic, dneska je to čistý proskillený gameplay. S tím, že do příští hry bych mohl zkusit teda Bula, ať se tady trošku něco taky změní. Aha. Já vím, že jsem mu pomohl teďka. Ale zároveň se snažím... Cože? Já čuměl jenom na toho Leona. Vůbec nevím, kde se tam vzal ten Bull. Tak to je mi hodně líto. To je mi fakt jako hodně líto, kouknu na čestku, jestli jsem si že... Jsem si myslel, že mám nějakou čestku dostupnou, vůbec nic takového mě tady nečeká. A měl jsem si přepnout na toho Bula, možná to stihnu vypnout. Tohle to není jako cancel button v Clash Royale, tenhle ten cancel button reálně funguje. OK, máme tady teda Bula, samozřejmě s oběma star powerama. A jedna se jmenuje Berserker a ta zapřičinuje to, že v moment, kdy Bull spadne po 40% života, tak má dvojnásobnou reload speed. A ta druhá se jmenuje Tough Guy a ta způsobuje to, že v moment, kdy zase klesne po 40 života, tak je schopný střebat o 30% víc damage. Jako v minulém videu, beru si tu první, protože mám radši a zapínám si solo showdown. A možná, že by se tady ten Bull dal na té mapě docela v pohodě použít, minimálně na tom začátku, kde je tam to pole. Tady na tom začátku je Bull úplně super, protože si myslím, že ta neta si netroufne, že jo, na mě takhle. Takhle jsem tady v oběh, to je paráda. Kdyby do mě ještě jednou střelila, tak mi tím zahájí tu star power, nevím na co čeká. Neříkej mi, že jí to vypadlo, bože chudák Nita, ale ne, já to nechám. Já to nechám tomuhle Bulovi, protože já jsem byl bez náboju, to by nešlo. Má super abilitku, takže ji nebudu provokovat. A dvakrát tak rychle se mi teďka všechno načítá, doufal jsem, že mě ta super abilitka vyhodí někam jinam, měl jsem si imnout ručně, bohužel mě to poslalo k tomu Bulovi. Ale třetí místo je fajn, 6 pohárků do plusu ještě víc, jdeme si dát další hru s Bulem. Hele, Spike, a je mu úplně jedno, že jsem tady. Já jsem ho měl zabít už, já nevím, proč jsem utek. Já jsem ho měl zabít. Přesně takhle jsem ho měl zabít. Já teda čapnu tyhle ty čestky, to je 4. 5. parokub a teď jdu hodně dozadu, protože tady je robot, který ho úplně nechci mít na krku a stihl jsem utíct, je to v pohodě, ale teď jsem se dostal docela do otevřeného prostoru, kam do mě šili úplně všichni range brawleri a to jsem úplně nechtěl. Dobrý, vyprovokoval jsem ho dobře, zbavil se toho. OK, už bych se mohl začít healovat, nemyslíte? Už si myslím, že mi to stačilo, tyhle debilní poison od toho Crowa. To je fakt úplně v háji, no. Možná jsem to mohl čapnout, bože. Potřebuju se vyhýlovat, nutně. Dobrý, healuju se. Alespoň chvilku jsem se healoval. Ne, tady jsem v pasti. Tady jako fakt jsem neměl co dělat, protože prostě týpci tam stále úplně připravený s těma flintama. Já tam s tím shotgunem na blízko, že jo. Ohoho, Cole dostává dozad od Pipera. Jú, teď jsem taky dostal ťafáka. Ale v pohodě, já si myslím, že to rozdejchám. A ta Piper tady jako docela provokovala a to neměla. Takže ji tady minimálně naženu na střed. A nebo si ji zabiju sám. Tak teď třeba nechápu, že jsem ještě naživu. Já mám strašně nudný umístění, kdybych dostával to 9., 10., kdyby se hodně odečítalo, nebo 1., 2., kdyby se to dobře přičítalo. Ale já jsem prostě furt někde ve středu, to je úplná nuda. Překvapí mě, jasně, já jsem čekal jenom, kdy mě překvapí, protože nikdo nevycházel, takže jsem si počkal dobře, nabil jsem si a vyšlo mi to úplně skvěle. Šel je dole, 4. power cube hned takhle ze začátku, to je velice v pohodě, tady si seberu 5. Tak, ale tuhle tu čestku chci, kterou tady on hlídá, takže si ji s dovolením vezmu. No a teď jako otázka, dokážu se tady schovat před tím vším zlým,
Dokážu, myslím, že jo. Leon mohl použít superabilitku a zneviditelnit se. Neučinil tak. Nějak se tady strašně motáme, ale zase jdou všichni do mě, proč? Borci, no tak. Jajajaj, tady má někdo Starport další. A už jsem si myslel, že to bude třetí místo, ale on tam byl ještě schovaný někdo další, bohužel. Takže místo mám nakonec čtvrtý, ale to už je o něco lepší umístění než předtím, to je v pohodě. Bull už mě taky přestal bavit, koukneme se, co tady máme dál. Co takhle to zkusit s Rosou, ona by taky mohla být v pohodě. Uvidíme, jak jej chytneme matchmaking, mapa si myslím, že je pro ní docela v pohodě. Protože začátek přežije, dokáže hitovat více čestek najednou a tak, superabilitku má taky úžasnou. Hej lidi, mě teďka došlo, že já vlastně furt točím tu non-stop challenge. Já na to úplně zapomněl a já nevím vůbec, v jaký moment jsem na to zapomněl. Ale asi po té třetí hře už jsem je fakt jako nevěděl, co dělám a proč to dělám. Fakt ale vůbec mě to prostě nedošlo, já prostě zapomněl. Já jsem to pak bral jako normální let's play, prostě jsem si v klidu hrál showdown. Cože? Tak to jsem třeba úplně pokazil. Ne, nech mě. Ty seš taková svině, Dynamajku, za to zaplatíš svým životem. Jo. A já taky. Čtvrtý místo, super, ale já jsem úplně zapomněl, co hraju. Já se hrozně omlouvám, mě to prostě nedošlo, takže dám si další hru v non-stop challenge a budu doufat, že nezapomenu. Ale jako došlo mi to až úplně na konci videa, takže prostě vůbec nevím, jak dlouho jsem hrál, aniž bych to tušil. Tu Jessie tam nechám být, protože tady vidím dvě čestky u sebe, který si mil rád vezmu a nenechám se o ně nikým připravit. Další dvě čestky jenom pro mě, to se mi velice líbí. Colt jako čeká, až vylezu z ukrytu, nebo jako co, nebo je prostě zpomalený nějak. A tak asi tu Jessie zabiju teďka, nebo si ještě počkám, přece jenom. Seberu si tady šestý power cube, který mi určitě Jessie přinechá. Mile ráda, děkuji. Pořád 10 lidí. Tak tady jsou všichni držáci, ty brďo. Rád bych zabil tu Bibinu tam, je tam ještě Brock, tady jsou fakt úplně všichni. Ty brďo, taková směska postaviček, to je super. Můžu si zajistit lepší místo a zabít tady tu Piper, když to možná bude trošku zbabilý. A zase, nejsem si jistý, jestli jsem se nezastavoval, doufám, že ne, snažím se chodit pořád. Ale už si to tolik nehlídám, už to tolik nevnímám, úplně jsem fakt jako zapomněl, no. Hrůza se mnou. Ježiš, chudák, ona si myslela, že na ní nepřijdu. To byla další Piper, ne? Robota se teďka klidně vezmu na sebe, to mi vůbec nevadí. Co dělá ta Bibina? Tak tohle bude naprosto legendární hra, protože právě jsem během pár vteřin získal asi 10 dalších Power Cubů. A mám jich teda dohromady 15, máme tady showdown, je tu Colt. A přemýšlel jsem, že si vezmu na sebe robota a budu dělat další kraviny, ale já si asi přece jenom nedovolím to riskování a chci si v dnešním videu ještě užít to první místo. Takže budu hrát trošku vážnějc a pokusím se přece jenom toho Colta zabít normálně. Aniž by mi v tom překážel nějaký robot. Tak jo, tohle je první místo v showdownu, tohle je poslední hra, tohle byla non-stop challenge. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně nezapomeňte podpořit v podobě lajku, přihlášeného odběru, followu na Instagramu, který máte tady nebo dole v popisku. Můžete si také zakoupit můj merch, ty najdete dokonce pod prvním odkazem v popisku nebo nahoře na kartě na začátku. A koukněte se na další videa, které vám vyskočily na kartách, protože všechny stojí určitě za to. Děkuji vám moc, že mě sledujete, děkuji vám, že jste se mnou. Jsem hrozně rád, že vás tvorba z Brawl Stars stále tak moc baví. A těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.